Už teď je vidět, že ta práce té policie má smysl. Ta, jak jsem říkal, ta přítomnost na té komunikaci je ku prospěchu té dopravy. Když děti ráno přicházejí do školy, nebo když rodiče vozí děti do školy, protože ta dopravní situace je opravdu i tam před tou školou je složitá. I ten výjezd těch aut potom od té školy je takový komplikovaný, je tam opravdu ta zatačka, je tam méně přehledná. Takže tam ta práce opravdu té policie je nenahraditelná. V dalším dílu seriálu o Hochwaldské obecní policii se vrátíme k dopravní situaci u školy a závěrem jsme požádali starostu Klimkovic o vzkaz Hochwaldianům. Právě zde totiž ve velké míře čerpalo vedení obce Hochwaldy zkušenosti při zřizování této složky. Dalším takovým místem, které řešíme už dlouho, je místo na hlavní komunikaci u základní školy. Se vrátím do historie. Už dlouho jsme se snažili zřídit přechod pro chodce, aby vlastně děti mohly bezpečně přecházet hlavní komunikaci, když přicházejí do školy nebo ze školy odcházejí. Řešili jsme to, řeknu, hodně dlouho a nepodařilo se to. A těch důvodů je několik. Samozřejmě každé zřízení přechodu pro chodce musí splňovat zákonné předpisy a musí být samozřejmě odsouhlašeno příslušnými orgány, a to je odbor dopravy a policie České republiky. To místo je komplikované tím, že se nachází v zatáčce nebo poblíž toho místa, kde by ten přechod měl být umístěně zatáčka, a navíc je u toho místa autobusová zastávka. Nechali jsme zpracovat projekt, nejdřív studii, potom projekt, který jsme předložili na příslušné orgány, a bylo nám to zřízení zamítnuto. A ten důvod je teda hlavní. Je ta zatáčka. Takže ten řidič, který přijíždí a blíží se k tomu přechodu, musí mít dostatečný dopředu rozhled, aby na ten přechod viděl. To v této chvíli, tam, když se přijíždí ze strany od Rychaltic, tak vlastně to místo je tam nepřehledné. Takže to byl zásadní důvod pro to, proč ten přechod tam být umístěný nebude. Nedostatečné rozhledové podmínky. Navíc přechod může být umístěn pouze tam, kde je, musí být vždycky z chodníku na chodník. A v tomto místě se naproti přes tu hlavní cestu, když vycházíte od školy, nachází autobusová zastávka. Takže nejenom, že tam jsou ty nedostatečné rozhledové podmínky, ale ještě by se museli tu autobusovou zastávku celou posunout směrem na Hochwaldy. A tam už bychom zase dostali do soukromých pozemků. Takže jsme zpracovali druhou variantu, kdyby se ten přechod posunul, když vycházíte od té školy, směrem na Hochwaldy asi nějakých 50 metrů a udělal by se vlastně v místě téměř tam, kde se odbočuje k myslivecké chatě. Takže jsme nechali zpracovat další studii. Tady ta studie, ano, tady by to umístění toho přechodu možné bylo, ale bylo by třeba po té straně, po té pravé straně směrem na Hochwaldy vybudovat chodník. Protože přechod, jak jsem říkal, musí být z chodníku na chodník. Ale tam jsme zase nedostali, protože tam bychom ten chodník mohli umístit jenom zase do soukromého pozemku, a tam jsme nedostali souhlas majitele toho pozemku. Tak jsme se dostali do takového začarovaného kruhu, takže opravdu jsme pro to udělali, co jsme mohli, a ten přechod tam z těchto důvodů zřídit nelze. A opět tady proběhla nějaká komunikace na Facebooku, kde prostě ti lidé píšou, že proč to je, že to jsou vyhozené peníze, ta policie, proč jsme tam nezřídili přechod. Ale kdyby aspoň trochu sledovali jednání zastupitelstva, kdyby četli občasně, kdyby sledovali to dění, tak by věděli, z jakou důvodu tam ten přechod umístit nelze. Ono vždycky něco takhle si tam na Facebook napsat je strašně jednoduché, ale prosím vás, ověřte si nejdříve fakta, když něco takového píšete. Protože tohle to je nefér. Jo, vy tam něco napíšete, nevíte vlastně kolem toho vůbec nic, a přitom stačí třeba tady zavolat na ten úřad, zavolat mě, zeptat se ty starosto, proč se tam neudělali přechod. Jo? A já vám to vysvětlím, ale psát něco bez jakýkoliv informací je ze strany tady těchto lidí opravdu nesolidní,
A nás se to tady dotýká, protože to znevažuje tu naší práci. A já řeknu narovinu, mi se to nějakým způsobem prostě nelíbí. Já tohle to neuznávám. Mezi námi je spousta kritiků, kteří ví, co by bylo pro obec nejlepší, a stále se ozývají hlasy, že zřizování obecní policie nebylo správné rozhodnutí. Před 2 lety byli v podobné situaci Klimkovičtí, a proto jsme položili starostovi tohoto města otázku, jak tento krok hodnotí s odstupem času. Já zdravím pana starostu a paní místostarostku do Hukvalt. Pár slov městské policii v Klimkovicích. No, ten život bez městské policie bych si to opravdu nedovedl představit. Poslední situaci, kterou jsme řešili, je objízdná trasa realizační akce okolní obce, kdy vlastně nám okolní obec poslala asi 3000 aut do naší obce a my jsme si v vyjadřovačce při odsouhlašení té objízdné trasy dali podmínku, že chceme na naše místní komunikace, které slouží k tomu, aby tam jezdili spíše rezidenti a místní občané, stanovili průjezd zakázán. Dneska policie posledních 10 dní nedělá nic jiného, než pokutuje a směřuje lidi, aby tam nejezdili. Efekt je 90%, možná blížící se až ke 100%. Lidi se naučili respektovat objízdnou trasu, jezdí o 500 metrů dál a efekt je opravdu vysoký. Je to jeden z těch bodů, kdy si řeknete, že ta městská policie je pro vás úplně zásadní, protože státní policie vám v žádném případě nepomůže. Ale ty práce, co městská policie v Klimkovici dělá, je strašně moc. Vzdělávají děti ve školkách a ve školách. Chodí na edukační vzdělávací projekty, kdy těm dětem vysvětlují, že se té městské policie nemají bát, že mají s nimi komunikovat, jak se mají chovat na přechodech, jak se mají chovat na různých stresových situacích, když se zastaví cizí člověk a podobně. Dále městská policie při pořádání městských akcí, ať už jarmark nebo podobně, řešila problematiku alkoholu u mládeže, u mladistvých, kteří normálně ta městská policie nechala uklidit celý park za to, že tam dělali čurbes. Úžasná věc, prostě rodiče selhali, rodiče řešili svůj program, mladí teenageři v kombinaci s covidem, kteří prostě si dělají s prohnutím, co chcou v 15 letech, ale to je jejich vlastnost, všichni, nikdo jsme nebyli jinačí, tak ta městská policie je tam odchytla a nechala je ten park celý uklidit. Zase měli jsme tam vandala, který nám něco zničil v minulosti, městská policie vešla mezi ty děti, odchytla je, byli pod vlivem alkoholu, řekla ani, buď řeknete, kdo to rozbil, nebo půjdete na řešení dál. Takže řekli, kdo to byl, děcko se nezbylo, než se přiznat, a zaplatilo cedule za 3000. Takže to jsou takové ty represivní. Co se týče dopravy, městská policie pravidelně řeší rychlost. Koupili jsme za 300 tisíc radar, máme za letošní rok možná 400 tisíc vybráno, takže ten radar se zaplatil za rok. Samozřejmě nedá se to počítat na peníze, protože tohle není smyslem vybírání pokut. Pokuta je proto, abyste ty lidi naučili jezdit pomalu, aby opravdu respektovali to, že v tom městě žijí lidi a že město není závodní dráha. Městská policie stojí na přechodech u školy, převádí děti v době ranní špičky, kdy tam těch dětí se sjede 400-500, protože ta škola má takovou kapacitu. Městská policie funguje nezastupitelně, já bych si to bez ní nedovedl představit. A v letošním roce na zastupitelstvu v prosinci budeme schvalovat rozpočet a budeme žádat zastupitele, aby uvolnili peníze na 4. strážníka. Protože máme teďka 3 a ta zastupitelnost je slabá. Potřebujeme 4, aby opravdu, když se stane, že někdo nemocný, měšťáci chodí na školení, chodí na vzdělávací kurzy, protože máme program FTT Technology, který eviduje všechny přestupky a pomáhá nám s evidencí lidí. Když chytnete zloděje, zastavíte ho na chodníku a chcete po něm občanku, zapíšete si to na papírek a potom přijdete zpátky do kanceláře a zjistíte, že je celostátní hledání, tak je vám to k ničemu. Takže FTT Technology, kterou mají v tabletu, kterou mají s sebou, jim umožní zjistit, že ten člověk je celostátní hledání, okamžitě volají státní policii a takhle se povedlo z Klimkovicích odhalit dokonce dlouhodobě hledané lidi. Řešili jsme i nějaké krádeže ve spolupráci se státní policií, máme službu, máme smlouvu o té služebnosti, takže městská policie je nezastupitelná. A vzhledem k tomu, že naše zpravodajské studio bylo u počátku městské policie v Klimkovicích, stejně jako teď podrobně sledujeme první kroky obecních strážníků na Hukvaldech, jsme schopni podávat objektivní srovnání a budeme v tomto tématu nadále pokračovat a můžete se těšit na další informace.